myšlenka zkouší tak do kříže doleva to, a doprava. Tak, no, ne, počkat, jo. Jo, je tam bočák, tady bočák. Tady z téhleté hromádky těch červených krásných struktur vznikne 7A, to je nejtěžší kvalifikační cesta, která povede právě na sloupu přes obě hrany, takže to bude takové pískařské lezení. Budeme se snažit udělat co nejzábavnější. Takže my jsme si pro vás připravili 4 kvalifikační cesty. Jedná se o cesty různého charakteru. Ta první cesta je taková ladící po hraně, kdy lezec využívá prostě techniky, kdy nasedá různě na nohy, přebírá chyty, ale je pravdou, že je taková spíš rozlezová. Druhá cesta, tak ta vede po černých strukturách laminátových, je tam řada obilně tam znovu spousta fines, když špičkujete, patujete po chytech a znovu by se mělo prokázat, že kdo jak je na tom technicky zdatnej. Kvalifikační cesta číslo 3, tak ta je technická cesta v mírně převislém terénu po červených laminátových strukturách a je to opět lezení pro technicky zdatné, není to tak silové, není to v takovém převise a ta cesta graduje někde v druhé polovině. A ta nejtěžší cesta, je to cesta po modrých chytech, je to po lištách a políčkách, takže je to v převise, takže je to trošku silovější cesta, je to z důvodu, aby se závodníci rozřadili, ale myslím si, že ti zdatní se v tom všem projdou a že si to užijí. Semifinálové cesty jsou dvě, jsou v obtížnosti 7A a 7B. Jsou to cesty žánrově znovu trošku rozdílné, jedna vede převise po kapsičkách, lištách a vyvážená cesta, která graduje někde v druhé polovině. A druhá semifinálová cesta za 7B je po bílých strukturách a oblinách a je to charakter znovu trošku techničtější, kdy přebíráte chyty, nasedáte různě na velké police a cesta opět graduje někde v druhé polovině, takže by se ti závodníci měli v tom rozřadit a víc si to. A co se týče finálové cesty, to je jedna, vede v takovém dvojitém převise po bílých chytech a je to v obtížnosti 7C a je to takový žánr po lištách, kapsičkách, ale jsou tam docela tahy, ale je tam řada i technických prvků, kdy lezec musí trošku nad tím přemýšlet, jak se tam zvolí ten krokosled a cesta opět graduje někde od druhé poloviny, takže by se měli ti závodníci v tom rozřadit. Thank you.
Thank you.